My teďka připravujeme novou inscenaci vlastně pro děti od 6 let, která bude mít premiéru 8. února, tu slavnostní večerní, a je na motivy klasické pohádky o Šípkové růžence. A zajímavá je tím, že to tentokrát bude maňásková groteska. To znamená, že se zase po nějakém čase vracíme k takovéhle klasickému loutkářskému žánru. Je to inscenace hraná maňásky, což je vlastně obor, ve kterém je tady velká tradice a všichni to velmi ovládají, takže myslím si, že je na co se těšit, protože opravdu ty herci s tím hrát umí a už dlouho se s tím tady nehrálo, teda minimálně pro děti. Takže myslím si, že to nějaký zážitek bude, že se dá vlastně čekat nějaký mistrovství těch herců s těma loutkama a že to vypadá, že by to mohlo být i zábavný.